čtvrteční cesta do Košic na Celebrity Poker Tour, tak uvidíme, v jakém stavu Leoš je připravený. Je připravený. Celebrity Poker 2011. Kam letí? Kam letí? Tam, kam mě to doveze. Je to jedno. Amsterdam. Nevím. Počkej, takhle se jezdí na pokr, podle mě teda. Pojď na těj, pojď těj, běž tam. Jasně, to znám z fotek. Co? To znám z fotek. Krásný. Takže vítejte v Monte Carlo v Košicích na turnaji s Leošem Maržem. Dobrý večer. Ještě dokrásný večer. Takže v Košicích právě začal turnaj Celebrity Poker Tour. Vidím tady, koukám, 93 přihlášený. Ale on je to tím, že se tady jako právě hraje o mistra hokejové ligy. Košice hrajou s Popradem. A ještě chybí 1/3 odehrát, takže já myslím, že to bude ještě o trošičku lepší. Očekává na účast nějakých 130-150 lidí. A je to tady, no, prostě Leoš. První henda, Jack. Se nám akorát přesadili k jinému stolu. Něco hledáme pod stolem, zřejmě nějaké spadlí čipy. Co máš na kameru, víš? Co mám? No. 90 barvy. Co? 250. Hold. Hold. Já nemám si barva, je to ten nápad. Je to ten to? Jo. Tak to máš iba devítku. Co? Devítka bude dobrá, dobře. Tak 300. 300. Jedna, sedm. Podívejte se na něj, to je ten člověk, který to projede. U dalšího stolu, já nevím, jak mu to jde, myslím, že už má jeden rybaj. Máš jeden rybaj? Šest. Kolik máš rybajů? Šest.
Povedal by to jako tu otázku, jak se ty páči v Košice? Tak já to tady vždycky miloval, já jsem tady byl vlastně několikrát díky castingu Superstar, vlastně jsem tady byl i několikrát soukromě od té doby. Znám to tady perfektně, my jsme objížděli celý okolí se štábem, takže jsem byl v zoologické zahradě, byl jsem na Luníku 9, dokonce bych řekl, že jsem tam byl nedávno, takže to nebyla většina Košičanů. A je tady krásný to centrum, prostě navíc teďka začal apríl, takže jsou tady i zahrádky a úplně se těšíme, až půjdeme zítra na Korzo a užijeme si Košice, atmosféra skvělá, kasino krásný, prostorný, takový světlý, hrozně příjemný prostředí. To se nám, jsme velmi rádi, že se ti páčí Luník 9, to se všetky nám Slovákům páčí. Tady je to lepší. Ne? To určitě. Ako sa ti páči celkovo toto kasino? Myslím, že aj na slovenské pomery je to jedno z najkrajších kasín. Tak jak jsem říkal, to, že je jako hezký, prostorný, bez nějakých třeba překážek, přepážek, to se mi na tom líbí a je hezky barevný, takže je tady fajn teplota, nápoje jsou chlazené, karty chodí, takže všechno super. Jsi jednou z vlastně největších hvězd celebrity poker tour. Dokážu si hru užívat, alebo bereš tak svůj job? Ne, já tu hru miluju, i kdyby se hrálo zadarmo, ten poker. A to si myslím, že je takový hrozně hezký, že ty lidi třeba, který hrajou už každý den úplně a už je to nebaví a už třeba je nový keška, nic má jenom, má jenom, už potřebuji prvou, už je velký a to jsou zbytečně ochuzení, mě to baví, i když vlastně nemám důvod, co ten turnaj vyhrál, snažím se dostat co nejdál. Ta hra samotná mě strašně baví, takže si to užívám. Posledná otázka, čo už má hrač a cash game? Cash game, ke cash game mě přivedla Týna z odobností v Bratislavě. Říká, pojďme brát cashku, já má to neumím. On říká, to je jednoduchý, to se naučí, strašně mě to chytlo. No. Tak kamarádi tomu říkají unlimited rebuy, což je pravda. Je to strašně příjemný. Mám radši cashku asi než turnaj. Takže dneska taky určitě, až vypadnu, tak se zúčastním. Ok, děkuji za okay. Je to tady. Leoše a jeho iPad 2 se vrací z Košic. Vítej v Praze, Leoši.